Takže jsme ostatovali. První semifinálování. Zase Jotek, za ním Zdeněk Indl a Ondřej Sýkora na místě třetím, ale Ondřej Sýkora se teď dostává na druhé místo přes Zdeňka Kindla. Na čtvrté místě z 1.60 Jiří Sladký. No a Jiří Sladký tam docela nevybíravě šel přes Zdeňka Kindla. Honza Sirotek. Krizí korát, že mě Jiří Sladký. Takže Vrachovec, otok jde v džungru. To je místo. Thank you.
Takže